svět. Vánoční zázrak. Na malém městském náměstí stál každý rok velký vánoční stromek, který vždy zářil stovkami barevných světýlek. Letos byl stromek ještě větší než obvykle a lidé se těšili na slavnostní rozsvícení. Avšak v den, kdy měl stromek poprvé zazářit, se stalo něco nečekaného. Světýlka na stromku zůstala zhasnutá. Elektrikáři kroutili hlavami, hledali závadu, ale nic nepomáhalo. Lidé, kteří se přišli podívat, byli zklamaní. Mezi nimi byla i malá holčička jménem Emma. Emma měla Vánoce moc ráda a světýlka na stromku pro ní byla symbolem kouzla Vánoc. Nechtěla se smířit s tím, že by letos stromek nezazářil. Emma si všimla, že na větvičkách stromku se třpytí něco zvláštního. Byly to drobné kapičky vody, které vypadaly, jako by se proměnily v ledové perličky. Napadlo jí, že možná stromek potřebuje víc než jen elektřinu. Rozhodla se jednat. Na náměstí byl malý stánek, kde prodávali vánoční ozdoby. Emma se odvážila požádat o několik starých prskavek, které nikdo nechtěl. Prodavač jí je s úsměvem dal a Emma si je opatrně odnesla ke stromku. Začala je rozvěšovat po větvích. Vypadaly jako malé hvězdy, které jen čekají na to, až je někdo rozžehne. Když rozvěsila poslední prskavku, vrátila se domů pro sirky. Bylo už skoro tma, ale Emma se nebála. Zapálila první prskavku a ta začala jiskřit a třpitit se jako opravdová hvězda. Postupně zapálila i ostatní. Prskavky tančily světýlky, odrážely se v ledových kapičkách na větvích a stromek začal zářit, jako by byl obklopen kouzelným světlem. Lidé na náměstí zůstali stát v úžasu. Stromek teď vypadal ještě krásněji než kdy předtím. Nikdo neřešil, že elektrická světýlka nefungují. Emmina prskavková magie vytvořila kouzlo, které všem připomnělo, že Vánoce nejsou jen o technice a dokonalosti, ale o radosti, kterou si lidé dokážou sami vytvořit. Když poslední prskavka zhasla, na náměstí se rozezněl potlesk. Emma cítila, že udělala něco opravdu důležitého. Stromek možná nebude svítit každou noc, ale tenhle okamžik zůstane v paměti všech, kdo tam byli. Vánoce díky ní dostali své kouzlo zpět. Kamarádi a rodiče, klikněte prosím na tlačítko odebírat pod videem, ať můžeme tvořit další pohádky pro vás.